Zdravím všechny, já vás vítám u mého, myslím, že 4. videa na tomhle kanále. A tentokrát už se tu zaměříme na Minecraft, protože samozřejmě Metin, já Fredu natočit nebudu, samozřejmě budu ještě možná i GTA, pokud si mi to už nebude sekat, což doufám, že ne. Aspoň by nemělo, když mám novou za 20 000. Sorry za to brzajídle, ale už budu mít za chvilku novou, tak toho se zatím nevšímejte, zase někdy to bude tak brzat. Všechno se upraví, šum jsem pokusil vyřešit už na dobro, tam za písničku, ale to je jedno. A taky bych potřeboval vymyslet od někoho pozdrav, tak třeba, kdyby se někdo uchytil, ale myslím, že teď mám zatím jenom 6 odběratelů tady a celkem ty lajky celkem jdou dobře. U jednoho videa mám dokonce i 7 lajků, lidem se to líbí, když takové videa dělám, tak se pokusím, aby bylo to co nejlepší i tohle. No. A já jsem si pro vás dneska připravil takový menší tutoriál na co? Na to, jak udělat jak si dát Minecraft skin bez originálního Minecraftu, ale aby to fungovalo, tak ty lidi musí mít nainstalovaný úplně ten samý mod, takže stáhněte si instalátor modu, tady to máte celé napsané, jestli chcete to nějak tak podrobně říct, tak tady to máte napsané. Tak zapnete si to, tohle, klikněte na tohle, česky, pokračovat, instalovat, pokračovat, pak se tam vám nainstalovat, vydáte a zavřete to. A jak jako tam za ten skin a ostatní. Pokud vám to nepůjde zapnout, tak máte na Windows 7, tak musíte na Net Framework 3.5, aby vám to šlo jako pustit a musíte mít vypnutý Minecraft. Samozřejmě všechny stránky budou v popisku videa. Pak už tady už by žádné problémy s tím být neměli. Jak nahrát skin? Tady si napíšeme třeba vaše jméno, když tu ještě nemáte žádný účet, tak prostě napište vaše jméno, i když nejste tu zaregistrovaní, prostě napište jméno, pak si vymyslete nějaké heslo, které si můžete pamatovat a dávat to vždycky. Pak tohle a váš email, tady dáte váš email, kdyby vám zapomněli jako váš email, tak počkej, to zaspal sám. Kdybyste jako potřebovali to heslo zpátky zaslat, tak dáte jim email a to vám zašlo nějak na váš email. To vůbec nechápu, jak to funguje, ale to je zatím jedno. Do toho už si přijdete sami, doufám. Proto nevím. Ale doufám, že nikdo z vás není blbý a dá se tam nějaké heslo, které se pamatovat nebude. Pak proč mi to nejde? No tady si pak vyberete ten skin. Nebo pláště už to mají přidané, si tam prostě nahrajete. Já teď dělám tutoriál na skin, ale to pláště tam taky pak. A jak ten skin získat? Tak tady máme Skindex a tady si vybereme jakýkoliv skin, prostě chceme. Táhnu, jestli třeba nelíbí žádný, tak si vezmu ten, což mám v počítači já, můj skin. Tady a jak se ho upravit. Tady máme upload to editor a vybereme si ten skin v počítači, který jsme si odtamtud stáhli. On se nám tady nahraje a pak si ho tady můžeme upravit, jak chceme, třeba takhle poškrkat, vidíte. A mám... Aha, fuj. Ne, tohle vážně nejsem takový. Víte někteří, jak to vypadá, ale toho se nevšímejte. No, tak tohle by bylo upravě, vy ho tu pak nahrajete a ukážeme si v finále. Tohle vypnu. Udělám, no tam tohle nemusím dělat tutoriál na ten programek. To už dělal jeden slavný let's player celkem. Tak zapneme si Minecraft, teď to bude hodně dlouhou dobu nahlížet a budeme tam mít skin samozřejmě, že jo. Ano, mám tam křepek, sorry. Ten mikrofon mi to tam čtvého posměřu, to se zavází, tak já že nevím tam ho dát, jo. Když ještě fakt musím vyřešit, musím si koupit stůl, musím si koupit židlin, abych to prostě místo. To vrátí, ano, to tady. Jak tady bude zase za nějakou, no, myslím, že zítra budu zase nějaké momenty najít, to je zajdu třeba, to zapnu. Tam jsem chtěla natáčet hardcore, že jo. A no, ani se mi to tolik neseká, když to mám takové. Dám F5 a jak se si tam nahrá skin, tak by vám měl ho vidět. Jak jsem říkal, skin vidí jenom ti, kteří mají ten program nainstalovaný sami. Byl bych rád, kdybyste dali tomuto videu like, pokud vám to hodně pomohlo. A ještě, pokud chcete vidět další videa, nebo možná i, že to bude nějaké let's play, nebo nějaké timelapse, nevím, z Minecraftu, vážně nevím. Tak dejte odběr a byl bych rád, kdybyste toto video i sdíleli a odeslali ho vašim kamarádům, nebo prostě někomu, ať se to víc rozjede po YouTube můj kanál. A jinak děkuji za slednutí a nazdar.